Dopustila jsem se. Nebojte se. Jsme u šestého přikázání, že ano? Měla jste hříšné myšlenky? Bůh vám to zjevil, monsignore. Podrobnosti nechává na vás, dcero, nuže? Myslela jsem na jednoho muže. Představovala jsem si, jako by to byl můj muž. I když mi nepatří. Vlastně to ani není muž, na kterého by se smělo takovým způsobem myslet. Jako by ani nepatřil do tohoto špatného světa. Je psáno, nepožádáš manželky bližního svého přikázání, mlčí o požádání manželů. Ach. Ale pak je to anděl. Ano. Něco takového. Muž, který slouží nebi. Ach, monsignore. Může mě to nebe odpustit. Je to zvláštní případ. Obtížný problémy pro teology. Budeme si muset o tom velmi podrobně promluvit. Jste tak láska? Budu se bát, dcero, modlit s vámi a vina, která se zdá přetěžkou, se nadlehčí. Kde se budeme modlit? Přijďte za půl hodiny ke mně do kaple. Zatím se modlete k svaté Maří Magdaleně, aby vám dala sílu. Až půjdete do kaple, zaklepejte. Zeptám se na heslo, to zní, řekněme... Aramis. Artemis. Aramis. A pro jistotu, kdybych tam někoho měl, řekněte to hodně hlubokým hlasem, jako kdyby to byl muž. Rozumíte mi? Nechci vás vydat pomluvám. Chápete, má dcero? Ano. Hlubokým hlasem. Aramis. Tak.